oči vlevo. Hezké odpoledne. Vítám vás z podkroví knihovny, z koberce, z opony. A u nás vítám Jirku Kaláta. Dobrý den. Jirka Kalát je člověk, to každý tady v té místnosti, jsme tu dva. A je novinář, publicista, autor knihy a cestovatel. No, já většinou používám takový souhrnný název cestující pisálek. Mně to přijde jako výstižnější. Vždycky, když člověk řekne jako cestovatel, tak to já si představím na Zikmundanu pana Hanzelku, a když někdo řekne spisovatel, tak si vždycky představím třeba Karla Čapka a za ty se jako nepovažuju. Takže jako cestující pisálek myslím, že na mě tak jako sedí mnohem, mnohem líp. Dobře, a kam takový cestující pisálek cestuje a co píše? Já moc rád cestuju na Blízký východ, to je moje srdcová záležitost, včetně Severní Afriky, on tam vlastně trochu pokračuje. A pak většinou píšu články, které jsou tak, jako jsem sociolog, historický sociolog, tak většinou má nějaký přesah do historie, trochu do společnosti, nejsou to úplně čistý cestopisy. A knížka, která vyšla, nebo si ji sám vydal, a se jmenuje Všichni tady lžou. Jo, přesně tak. A ta je souborem těchto pisálkových útržků, anebo je to speciální nějaký projekt, který má za záměr? On má záměr. je to projekt vlastně toho, kdy já se dlouhodobě specializuji nebo věnu izraelsko-palestinskému konfliktu a žil jsem rok v Jeruzalémě, což pro mě byl úžasný rok, plný spousty informací. Vlastně ta kniha popisuje těch 12 měsíců, popisuje spoustu příběhů a takovou tu jako menší sondu do Izraela a do Palestiny jako takových. Protože většinu informací, které máme, tak to jsou ty velké data o tom, co dělají politici. Málo kdy si ty velké data dokážeme spojit s těma malejma, s tím, co se děje. Takže vlastně já v té knížce popisuju normální příběhy, které se tam dějou, potkáváme lidi, poznáváme místa, situace, tak aby si lidi dokázali představit vlastně ten normální život mezi normálníma lidma. Dobře. A když se odpíchnu od názvu té knížky, proč je takový, jaký je? Je to o tom, že obraz Izraele je u nás špatný, to znamená, že mylný, anebo v Izraeli opravdu všichni lžou o skutečnosti? Oni asi lidi lžou všude všichni. A vlastně ta myšlenka vychází z určitého faktu, kdy, a když jsem se přestěhoval do Izraele, tak můj kamarád, novinář, který se vyzná v Blízkém východě, velký člověk, tak mi řekl, dávej si pozor, všichni tady lžou. A já jsem tomu původně jako nerozuměl, jako co tím vlastně chce říct. A přistupoval jsem k tomu jako hodně negativně. Ale ono to je prostě o tom, že zrovna tady ten konflikt má v sobě tolik propagandy a tolik věcí, které jsou jako okolo, tolik neprav, které už je na to jako nabalené, že i člověk, který chce být upřímný, který jako chce říkat pravdu, tak ti vlastně neříká, protože tam je nějaký ten kontext, což je jako jedna věc. Ale druhá věc, a vlastně žádný člověk, pokud se bavíte s tím člověkem, který je uvnitř toho konfliktu, nikdy není objektivní. On vždycky za sebou něco má nějaký svůj příběh, svůj pohled na věc. Jo? Takže vlastně vy potkáte člověka třeba v Jeruzalémě, potkáte tři lidi, jeden bude izraelský žid, druhý bude arabský muslim, nebo respektive palestinský muslim, který tam žije, a další bude místní křesťan. A vlastně každý vám jednu situaci popíše úplně jinak. Ale nikdo z nich z jejich pohledu nelže, ale pokud to postavíte do světlu fakt, tak můžou lhát všichni čtyři. A nebo ani jeden. Takže vlastně tam jde o to, že člověk musí těm informacím vždycky přistupovat s rezervou, musí se ověřovat a musí se vždycky ptát, co je za tím. Tím pádem vlastně můžu říct, že vlastně i moje kniha, která se mi všichni teda žijou, vlastně lže. V některých částech. A je dobrý se podívat, jestli to tak je, protože to je to můj pohled na tu věc. A tak tím pádem dobře, to je lež, a opakem lží je pravda, takže je v ní něco pravdivého? Já mám spoustu pravdivých věcí a minimálně jsou to věci, za kterými já si stojím, že jsou pravda. Jo? Není to tak, a o tom vlastně to celé je, není tak, že ty lidi, samozřejmě spoustu lidí, kteří lží umyslně, i v Izraeli, v Palestině spoustu lidí, kteří lží umyslně, ale je to o tom, že ten člověk říká pravdu, on si myslí, že říká pravdu. A to, že to je lež, protože to je třeba propaganda, kterou do něj hustí od jeho 5 let, tak za to on už nemůže, on to neví a on si to prostě neuvědomuje. A my tady ty věci v sobě prostě máme. Máme i v Čechách, máme je všude na světě.
V Izraeli a Palestině jsou možná trochu zřetelnější, protože tam je ta propaganda mnohem víc prozkoumaná a lidi o ní ví mnohem víc. Jo? Takže tam to člověk může jako spíš odhalit. Je to teda tím pádem tak, a to je taková uvozovka, že skutečný pohled nebo současný pohled současného Čecha nebo tady Moraváka na střední a Blízký východ je zkreslený určitě. A jakým způsobem by se mohl výjímat toho, že by tam nějakou dobu žil, vlastně dostat k objektivnímu náhledu na tento, dejme tomu, region nebo i věci a skutečnosti, které se tam dějou? A v tuhle tomu asi jako jediný způsob, jaký je, tak je opustit trochu média, malinko, protože já si nemyslím, že pochopení regionu je nutný znát nejnovější zprávy. Člověk by spíš měl vědět, co vedlo k těm jednotlivým událostem. To znamená, pokud to člověka opravdu zajímá, tak se spíš zaměřit na odbornou literaturu, nebo i, jak bych to řekl, třeba knížky Přetislava Turečka, které nejsou čistý cestopisy, nejsou to čistý, nejde čistá odborná literatura, ale jsou strašně zajímavý a dokážou člověka jako vníst do toho světa. Relativně dost z mýho pohledu objektivně a správně. Takže jako zaměřit se na knihy a hlavně na věci, které mají minimálně oficiální štempel. Protože třeba na YouTube je spoustu videí z izraelsko-palestinského konfliktu, které jsou plný propagandy. To je propaganda, jedno je izraelská nebo prostě palestinská. Takže na to si dát opravdu pozor a vždycky si dávat pozor na tím, kdo za tím dokumentem stojí. Jo? Je logický, že pokud dokument nebo akci nebo konferenci nebo přednášku třeba pořádá izraelská ambasáda, tak je jasný, kterým směrem to bude směřovaný. Pokud to pořádají Palestinci nebo přátelé Palestiny nebo nějaká taková organizace, tak je taky jako jasný, kterým to bude směrem zaměřený. To znamená ideální knížky, ideálně literatura a prostě číst. Jinak to prostě nejde. No. A pohádky? Pohádky. A to je, jako myslíte, vzhledem k Blízkému východu. A ono to vlastně, i to naše vnímání Blízkého východu z těch pohádek docela vychází. Protože my jsme od malička učení, že existuje něco jako dobro a zlo a že prostě vždycky to tak je, že někdo je dobrý, někdo je špatný. Tohle je třeba krásně vidět na izraelsko-palestinském konfliktu. Jo, kdy málo kdy potkáte někoho, kdo dokáže rozlišit, že tam je mnohem víc než jenom dvě strany. Klasická otázka, na to se mě lidi ptají, jsi pro izraelský nebo pro palestinský? Pro mě to je nesmyslná otázka, protože v každé té společnosti, každý ten stát má spoustu věcí, jako ptá, jestli se mě třeba ptá, jestli podporu Benjamina Netanyahu a nynějšího izraelského premiéra. No, rozhodně ne, protože z mého pohledu je to korupčník, je to lhář. A chtěl bych tam dvakrát odsouzení, ne? No, v něho soudí furt, tak už mají čtvrtý volby. Takový tak Berlusconi. Přesně tak. Jo, a pak se mě někdo zeptá, no a podporujete vznik státu Izrael? Říkám, no jasně, v roce 48 válka za nezávislost, vybojovali si to, takže tam mají moji podporu. Pak se mě zeptá, no ale v tom případě nemůžete podporovat, nebo nemůžete být pro palestinské. A já říkám, ale to zase nesouvisí. Protože já už třeba nesouhlasím s anexí v roce 67. Šestidenní válka, Izrael zabírá západní břeh, s tím už já třeba nesouhlasím. Jo, takže vlastně to vidění, to černobílý, který my se neseme z těch pohádek, kde je vždycky ten dobrý princ, krásný, milej, bezchybnej a potom ten zlej, který má všechny ty chyby, tak vlastně si potom převádíme do toho světa a vlastně jsme schopni to vidět, buď jsou dobrý Izraelci a Palestinci jsou tudíž ty špatní, anebo jsou špatní Izraelci a Palestinci jsou tudíž ty dobrý. A vůbec nám nedochází, že oba dva můžou být špatní, nebo oba dva můžou být dobrý. Jo, to spolu vůbec nesouvisí. A tohle to strašně potom definuje náš pohled na svět, protože my se ho snažíme vidět tady v té škatulce a buď vidíme, že to je přátelský stát, anebo nepřátelský stát. Jo? Bavíme se třeba, klasický příklad, Saudská Arábie je náš spojenec, to znamená, že pro nás je to dobrý stát. Přitom tamní vahabistický režim je mnohem brutálnější, než co si dokážeme představit. Na druhou stranu Irán, my vidíme jako nepřítele, přitom tamnější režim je mnohem, a nechci říkat, že milé, není, je to pořád jako diktatura, jo? Ale je mnohem svobodnější než prostě ten saudsko-arabský. Jo? Ale je tam tady ta prostě disproporce, kterou my si vlastně jako neseme v sobě. Dokážou být média vůbec v současné době nějakým způsobem objektivní? Nebo může ten, který
člověk, který prostě bude postupovat způsobem, že načerpá to, co na něho média chrlí, najít jako skutečnou nějakou objektivní skutečnost? Já budu mluvit o českých médiích a o Blízkém východě, protože to mi je jako sympatický, ale budu upřímný a řeknu, nebo myslím si, že ne. A těch důvodů je v rámci několik. A první věc jako média, pokud se teda bavíme o tradičních médiích, tak vlastně za posledních několik let došlo k velice jakoby znatelnému a brutálnímu poklesu investic do zahraniční novinařiny v Čechách. To znamená, že v tuto chvíli, myslím, že český rozhlas a Česká televize má několik zpravodajů, ale je to zlomek toho, co měla prostě třeba před 20 lety. Redakce novin a časopisů většinou nemají nikoho a vlastně přebírají zprávy z agentur. Což ve své podstatě nemusí být úplně to nejhorší, co se může stát. Problém je, že ty zprávy potom ale zpracovávají lidé, kteří tomu regionu nerozumí. Jo, pokud se podíváte na různý autory třeba webů, tak nejenom vidíte, že ten člověk za den třeba zpracuje 3-4 zprávy, jedné z Číny, druhé z Blízkého východu, třetí z Jižní Ameriky a čtvrté třeba z Londýna. A to, i když je člověk chytrý, vzdělaný a jako zvládá spoustu věcí, tak tomu regionu nikdy nemůže pochopit, nikdy nemůže rozumět natolik, aby dokázal třeba přebrat zprávu ještě z britského prostředí, správně si ji přeložit, pochopit a správně interpretovat. Uh-huh. Je to vlastně taková trochu jako tichá pošta, která jako ne úplně, že, ale je to vlastně trochu tichá pošta. To znamená, že hodně často pak dojde k tomu, že vy máte nějakou velkou zprávu a ona se vám jako smršťuje a vlastně pak vám vyjde v tom ideálním případě jenom jako čistá zpráva. Stalo se tohle, tady a tak. Jenomže ono je hrozně důležitý a to je právě ten proč je dobrý tomu regionu rozumět, třeba jaký používáte slova. Jaký používáte názvy. Jo? Třeba v izraelsko-palestinském konfliktu, a já jsem o tom, když si dělal bakalářskou práci, tak tam třeba jde o to, že používáte třeba slova jako západní břeh, Palestina, okupovaný území, anebo Judea a Samaria. Všechno to znamená úplně to samé, ale každý to má trochu jiný kontext. Pro lidi, kteří to používají, ale i to, co to vyvolává. Jo? Jako asociace nebo... Přesně jo, tak, přesně tak. Jo? A tady to je hrozně důležitý. A to člověk, který to zpracoval, tu zprávu, by měl vědět. Jo? On by měl i trochu vědět, jak třeba funguje místní mediální prostředí. Jo? Je třeba izraelská Government Press Office, ta národní agentura, která vydává zprávy, tak posílá informace novinářům na denní bázi. Prostě spoustu informací, spoustu dat, spoustu tiskových zpráv. Na druhou stranu, palestinská agentura tohle nedělá. Od nich je strašně těžké získat nějaký data. Jo? Takže potom, když máte třeba i zprávy v Čechách, tak nejenom zjistíte, že velká část té zprávy vychází z té izraelské agentury. A to není novinářská organizace, to je prostě PR organizace izraelské vlády. Takže ona z jejího pohledu tu práci dělá naprosto dobře a naprosto skvěle. Jo? Protože vlastně kreslí ten obraz Izraela tak, jak ona chce. Jo? Ale pro čtenáře, který tohle není schopen rozlišit, je to strašně velký problém. A já právě ve své bakalářce jsem zkoumal čísla a tam vyšly ty rozdíly jako velice markantní. Jo, kolik má třeba prostoru ta izraelská PR kampaň a kolik ta palestinská, tak to byly opravdu desítky procent rozdílů. Jo, a tohle je důležité vědět, aby ten člověk mohl napsat kvalitní článek. A já si nemyslím, že tohle je věc Izraela a Palestiny jenom, to si myslím, že funguje úplně všude. A vlastně ve chvíli, ten člověk není schopen si tohleto zařadit do kontextu, tak potom ten článek nemůže mít tu kvalitu. A jak se říká, v detailech je čert a na těch detailech strašně moc záleží, aby člověk pak mohl pochopit to správně. Jo? No, no to je celkem jako zajímavé po tom přenosu a teď bych se nechtěl nikoho dotknout, že ve chvíli, kdy současný svět je hodně právě medializovaný, hodně to, co se děje vlastně na plazmech monitorů a na plazmech na mobilech. No a teď, že jo, tyto prostředky jsou strčené prostě lidem, kteří třeba to odzdrojovávání nebo ten vlastní úsudek, který je asi pro to vyznání se v tom trošku důležitý, je velmi
nebo to spektrum těch lidí je velmi široké. Mm-hmm. A jakože vysokoškolsky vzdělaných nebo prostě přemýšlejících lidí je daleko menší procento než prostě té zbytkové masy. A potom se asi teda tím pádem dobře ovlivňuje pohled anebo i veřejné mínění. Jo? Samozřejmě, to je jako druhá ta část, která se vlastně médií týká, protože pokud jsme oficiální média, o těch jsme nějak bavili, ale pak jsou tady neoficiální, jako je prostě Facebook, YouTube a tak dále. A hodně lidí jako není úplně schopno rozlišit popravdě český média, mediální prostředí normální a YouTube. A to je pak jako strašně těžký, protože ve chvíli, kdy vy nevíte, odkud to video pochází, tak přesně člověk nedokáže rozlišit, jako co je tam, jako, jaká je pravda, jako kdo to natočil, proč to natočil. Jo? Tady o tom existuje spoustu nádherných dokumentů, jak se dá jeden obrázek, jedna fotografie různě prezentovat. A tohle to je problém, protože vy potřebujete vědět, a to by za mě měli přesně dělat média, kdy ověří tu informaci, odkud přišla, proč přišla a dát jí prostě do nějakého kontextu, aby to člověk mohl pochopit. Pochopit, že prostě tuhle informaci udělal tenhle člověk, třeba furt se vrátím do té Izraele, jo, nebo do izraelsko-palestinského konfliktu, ale tohle udělal izraelský osadník, který žije v nelegální osadě na západním břehu a udělal to kvůli tomu, aby poškodil Palestince z vedlejší vesnice. Jo? Nebo tohle natočili palestinští aktivisti, aby poškodili toho Izraelce, který žije vedle. Tohle je strašně důležitá zpráva, který to video by mělo být. A pak je možná mnohem zajímavější to komentování toho videa, než to video jako takový. V podstatě děláme něco podobného v tuto chvíli. Jo, pokud budete mít pocit, že jsme tady řekli něco, co vám nekonvenuje nebo není blízké, tak musíte ověřit, jestli Jirka Kalád mluvil pravdu. No, a plíst se může jako člověk jako vždycky. To je pak jako další věc. Nějaký, já nerad používám data tady v těch rozhovorech, které se natáčejí, a protože než bych je neznal, ale jakmile člověk už jednou řekne, tak už si zatím jako by měl stát. Jo? Takže tam je to přesně důležité si všechno ověřovat, než to člověk řekne, než to jako použije, protože to ověřování v dnešní době je jako jediný způsob, jak se být jistý, že ta informace je minimálně postavená na správných datech. Jo? Protože pak přichází ještě třetí jakoby část zpátky k těm médiím, že vlastně vy máte nějaký balík dat a to, jak je interpretujete, už potom záleží na vás. A vlastně v českých médiích je jenom výjimečný, když se nějaký médium přihlásí k nějaký ideologii, třeba levicový, pravicový. Jo? Většinou se snaží pořád jakoby působit seriózně. Jo? Což za mě jako není úplně možný, ale pak je právě třeba jako vidět, kdy nějaký je tady nějaký evropský pohled na Blízký východ, na islám, pořád převažuje ten pohled jako na nebezpečí, na to, že Irán je nebezpečí, Irák je nebezpečí a tak dále. My to vlastně furt tak vnímáme. A to se pak samozřejmě i prolíná do toho, jak jsou interpretovaný ty data, jo? Který vlastně ty lidi používají. A to je pak jako další jakoby problematika. Takže tady je cítit tlak na to, jak třeba informovat o Bašáru Asadovi v Sýrii. Jo, jako já jsem byl hrozně překvapený, nikdy jsem netušil, kde tu informaci brali novináři, ale už od začátku toho konfliktu skoro každý novinář opakoval, že do měsíce Bašár Asad padne. Jo, a bylo to spíš tak jako přání, jo, ale bylo to v každý té zprávě. Bez toho, že k tomu nebyl jediný důvod si to myslet, nebyl k tomu jako jediný důvod o tom jako uvažovat, ale všude to tam prostě bylo. Jo? Takže i tady to tam funguje, tam prostě nějaký ten jako náhled těch lidí, kteří ty noviny vytváří. No a když to konkretizujeme, kolik v tuto chvíli je zahraničních zpravodajů na Blízkém východě pro tyto státy, dejme tomu. Jeden. Jo? A pod palcem má od Turecka až po Egypt. Jo? Já si myslím, že jo. Jsem si tím, respektive vím, že jeden zahraniční reportér je v Jeruzalémě, buď Český televize nebo Český rozhlasu. A teď si myslím, jestli druhý není v Káhiře, nebo jestli to furt dělá jeden ten člověk, dělá to dlouhou dobu jeden člověk. A pak, jak vlastně bylo arabský jaro, tak myslím, že byl i někdo v Káhiře. To jsou jako dva lidi, myslím, že spíš jeden člověk, a který vlastně pokrývá celý Blízký východ. Což je hrozně málo. No, když se vezmeme, že to je vlastně taková jako kolebka kultury, Blízký východ jako takový. Přesuneme se kousek dál a přesuneme se k Iránu, jsme to tam zmínili v tom rozhovoru. A to ve smyslu, že ten Irán, a nevím, už si nepamatuju, jestli jsme to zmínili do důsledku, že ten Irán v podstatě není až tak dogmatický šíleně a že tak ten běžný život tam není tak
svázán těmi pravidly, jako třeba v Saudské Arábii. Čím to? Je to vlastně i takovým jako obrazem, který my vytváříme. Ve chvíli, kdy se v médiích objevuje informace o Iránu, z větší části je to buď pohled na nějaký politiky, anebo pak pohled na nějaký zahalený ženy, úplně zahalený, nebo nějaký demonstranty, nebo kresby okolo bývalý americký ambasády v Teheránu, ty klasický známý Socha svobody se smrtkou a bombardování, a nápisy Izrael, velký satán a Spojený státy jsou velký satán. To s tím máme jako spojený, ale on tak vlastně jako není. Irán je velice různorodá společnost od těch velice silně věřících, silně konzervativních míst, jako třeba velké město Kom, ale třeba vesnice nebo ty vesnické oblasti můžou být mnohem víc ortodoxní. A pak je tady Teherán, kde místní zlatá mládež je proslavená svýma obrovskýma večírkama, kde jsou sex, drogy, rock and roll, všechno, co si představujete. Před několika lety tam byla obrovská metanolová aféra, při který zemřelo asi 500 lidí, spoustu až jako osleplo. A takže vlastně je tady na jedné straně je tady režim, který je, mluví se o něm jako o teokratickým, je velice brutální, o tom jako žádná. Tajná policie iránská je velice efektivní, je takový to milý slovo, který se k tomu používá. To je Savak? Myslím, že to je Savak. A tyjo, teď vlastně si nejsem 100%, já myslím, že to je Savak, ale nejsem 100% jistý. Takže ona je velice efektivní, je tam spoustu disidentů, kteří jsou v domácím vězení. Občas se i stává, že někdo prostě zmizí. Jo, to je ta jedna tvář prostě toho státu. Ta druhá tvář, která tam je, zase vychází z toho, že Irán se velice rychle modernizuje. Rychle na blízkovýchodní poměry. My to vnímáme jako pomalu, jo, ale třeba velká část nebo převážná část studentů iránských univerzit jsou prostě ženy, které touží po tom vzdělání, které chtějí být vzdělaný, přestože třeba po ukončení té vysoké školy zůstanou doma s dětskama, protože to pořád vychází z té její výchovy. Mm-hmm. Že vlastně ten Irán je mnoha vrstevnatý a je důležité na ní se dívat ze spoustu pohledu. Jak pokud kdokoliv byl v Iránu, tak si myslím, že každý vám řekne, že nepotká lepší lidi než Iránce, který vás pohostí, pomůžou vám, a jsou strašně milí, otevřený, hlavně strašně vzdělaný. Jo, já pomalu každýho Iránce, který já jsem potkal, tak znal minimálně Václava Havla. Minimálně jeho práci prostě, jako, jo, což mě vyrazilo v dech. Jo, jako, jo, prostě Václav Havel je známá osoba. Bylo by to asi takové, jako, že v zemi, která má nějaký jako disident nebo tak, tak by člověk předpokládal, že člověka, který jako byl v disidentu tady, tak prostě ho nebudou znát, protože mluvil nějakým způsobem jazykem, který se vyhraňoval vůči nesvobodě. Jo. Přesně tak. A vlastně ty lidi tam, Iránci obecně jsou vzdělaní, oni milují poezii a prostě spoustu z nich dokáže. Si myslím, že existuje, je to takový možná kliše, ale že každý Iránec je vám schopen odcitovat část básně od Hafize. Mm-hmm. Jo, jako určitě. Což pořád do teďka, pořád se to čte, pořád se to prostě cituje. Jo. Takže tady to je ten jako jiný pohled na Irán a ve chvíli tam prostě cestujete, tak je to fantastický. A právě k tomu, jak je nutné na to nahlížet. V Iránu se vám nestane to, že vám někdo něco ukradne. Tam prakticky neexistuje drobná kriminalita. Ale ten důvod, proč to je díky tomu, že ta tajná služba, jak jsme se o ní bavili, je tak efektivní, že ty lidi opravdu ví, že kdyby něco ukradl, takže chytí. Jo? Takže vlastně jsou tady ty dva pohledy, že na jednu stranu je to jako dobře, ale na druhou stranu je to špatně a je těžký jako vždycky jako rozhodnout, jak to prostě je. A tak je to s tím Iránem. Irán je úžasná země, nádherná, plná úžasné historie, úžasných lidí, ale s brutálním režimem, který na druhou stranu jako nemá zase nějak jako extrémně mocenský zájmy na Blízkém východě, myslím územní mocenský zájmy. No a když to vezmeme ještě tak, jako že myslím si, že Irák je to blíž k nám, že? A ten je v podstatě po válce velmi rozvrácený a je tam, když bychom srovnali tyto dvě země, které spolu nějakým způsobem sousedí, tam to není stabilní. Já jsem se vlastně z Iráku vrátil před 2 týdny, respektive z iráckého Kurdistánu. A to je úplně jiný svět. Za prvý je to svět, který je hrozně poznamenaný válkou v roce 2003, občanskou válkou, nepokojema, Islámským státem a tak dále. Ale hlavně tam je ta společnost, aspoň z toho, co jsem mohl vidět a z toho, co o tom trochu vím, a mnohem víc rozdělenější. Jo. Třeba
ty etnické skupiny v Iránu jsou víc soudržnější než třeba jako Kurdové a Arabové. Já jsem nedávno jsme vlastně byli, během té cesty jsme byli na linii doteku nebo na hranici, on to spíš vypadá jako frontová linie, to bývalá frontová linie, ale teď je to prostě hranice mezi Irákem a iráckým Kurdistánem a to je opravdu jako hranice mezi dvěma státama. Jo? Tam potřebujete jiný víza, potřebujete jiný dokument, aby vás tam pustili. A i ty lidi mezi sebou jsou mnohem, jako nemají se opravdu rádi. A nemají se rádi jako podle té etnicity. Jo? Není to tak, jako že by to byly vlády, ale tam jsem byl hodně překvapený, jak je to opravdu v lidech. Jo? Že Kurdové o Arabech nemluvili vůbec hezky. A já neříkám, že to není zasloužený, jenom jako říkám, že tohle bylo fakt překvapivý pro mě. Na to, jak jsou Kurdové milí a úžasní lidi, jako ve svým podstatě. Dobře, a teď ještě se zeptám úplně, jako jsme na půdě v knihovně. Mm-hmm. A jaké jsou knihovny tady blízkovýchodní? Ty jo, to je, ty bláho. Já se přiznám, že jediná knihovna, do které jsem pořádně chodil, když jsem bydlel na Blízkém východě, tak to byla knihovna Amerického institutu v Jeruzalémě. Mm-hmm. A ta byla skvělá, ta se mi jako hrozně líbila. Ta byla moderní, plně vybavená. A potom jsem byl v jedný knihovně zpět v Iránu a ta byla krásná, ale to byla historická. To byla historická knihovna. A pak jsem viděl pár knihoven, nebo respektive spíš madras v Maroku, ale to je taky, to je spíš, tam jsou či Korán, takže tam jsou spíš svědky, nebo je tam vystavený Korán. Ale jako v knihovně jsem vlastně nikdy nebyl pořádně. No je jako zajímavé, že pro knihovny, pro to se vysoutěžilo někdy v 90. letech, tak byl pro ty velké, byl základní knihovnický software Alef. A ten pochází z Izraele. To je jako, nevím, jestli ještě to jede na Alefu, třeba souborný katalog a tak, ale to bylo takový zajímavý, že my jsme jako Česká republika byli pod vlivem Izraele v knihovnách. Tak on Izrael, co se týká high-tech technologií, je nejlepší na světě, takže to, nebo jeden z nejlepších na světě a jejich kybernetické oddělení a všechny tady ty věci jako fungují skvěle, takže vůbec se nedivím, to oni umí. A na Blízkém východě teda asi i umí hodně dobře ty tajné služby, že jo? To určitě, jako to je věc, která je. Já mám třeba zkušenosti, trošku malé zkušenosti, já vím toho hodně třeba o izraelských tajných službách. Existuje o tom jako několik zajímavých seriálů, třeba seriál Fauda, který je izraelsko-arabský, americký, izraelsko-arabský, tak nějak. Jako hodně zajímavý o tom, jak to funguje, protože třeba jako izraelská tajná služba je velice efektivní na západním břehu, kdy oni dokážou opravdu ovládat obyvatelstvo díky těm praktikám, které používají, které úplně nechci jako rozebírat. Ale pak je tady třeba, což je Shin Bet, což je vnitřní, pak je tady Mossad. Izraelská tajná služba Mossad, která je hrozně známá, všichni znají Mossad, že? Přitom některý jako izraelský autoři si dělají z Mossadu trošku srandu, že mají mnohem lepší PR oddělení než operační oddělení. Než výkonnou zkušku. Přesně tak, že jako ta PR je velice výkonná zkuška. I u nás vyšlo několik filmů, který vlastně jako objevuje ty akce Mossadu a když pak člověk čte ty záznamy, tak to není úplně tak, jako, jak to bylo nebo jak se to vlastně jako pak prezentuje. Jo? Takže tady ta práce je jako hrozně důležitá a je třeba úžasný, třeba právě na tom izraelském případu vidět, jak to PR je důležitý. Jo? Protože pokud má ta tajná služba dobrý PR, tak je vlastně úplně jedno, co dělá. A je úplně jedno, jak to dělá. Jo? Když Izraelci unesli Eichmana z Jižní Ameriky, tak porušili všechny myslitelné pravidla, které si člověk dokáže představit. Jo? A ještě to, že ho potom odvezli vládním speciálem, jo? To je jako další porušení prostě. Ale dokázali to odprezentovat tak, že vlastně všichni to považují za strašně dobrou akci, úžasnou akci a prospěšnou akci. Já neříkám, že to tak vlastně jako není, jo, ale oni dokázali z vlastně strašného průšvihu udělat něco, co všichni vnímají pozitivně a to je strašně důležitý. Jo, je o tom, nechci si je film, jsou o tom knížky, spoustu článků, jo, takže tohleto, ty média a to PR je hrozně důležitý, propaganda je strašně důležitá pro Blízký východ, ať už vnitřní nebo vnější, budování kultu osobnosti, jo, proto jak jsme se bavili a Benjamin Netanyahu, tak on čelí korupčnímu skandalu a právě to, co měl získat, tak byl pozitivní obraz v médiích. Jo, to je to, co on si vlastně kupoval za ty výhody. Takže vlastně to je strašně důležitý. A v dnešní době, kdy máme internet a máme třeba YouTube a další prostě služby, tak je hrozně těžký se v těch informacích vyznat. Proto já se snažím třeba lidem, nebo když dělám diskuze na školách,
tak právě těm dětem, těm studentům prostě říkat, pokud hledáte informace, buď čtěte knížky, vydaný odborný studie, nebo jako odborný populární, vědecky populární, recenzované knížky, anebo alespoň prostě si dohledávejte, když vidíte dokument o Iránu nebo o Iráku, tak ať je to aspoň třeba od BBC, nebo od National Geographic, nebo Vice News, nebo prostě nějaký organizace, kde vy víte, že ty data kontroluje několik lidí. Minimálně to vidí několik lidí, než to jde prostě na YouTube. Já jsem teď viděl, teď kamarád posílal, podívej se, tady úžasný jako dokument o životním prostředí, o delfínech a o lovu verlibech a tak. A ten dokument, když se na něj člověk podívá, tak je vlastně jako hrozně zajímavý, protože tam se schovávají v koutech, natáčí prostě rybáře a tak. A jako všechno prezentují, jak je to nový a tak. No a když si člověk jako zadá to místo, kde oni natáčí, tak potom jsou desítky článků, to jako je věc veřejná, jako všichni to vědí, jo. Ale oni si to nepřečtli, nebo to dělají jako umyslně, to je prostě jedno. A pak tam jako jsou překvapený, když třeba nikdo nechce, aby jim natáčel v obchodě, nebo je zatne policie, když natáčí fabriku. A to je přece úplně normální. Tady, když půjdete do obchodu a budete jako natáčet něco, tak vás ten majitel taky vyhodí, protože jako, co mi tady jako natáčíte. Pokud tady budete natáčet fabriku, tak přijede ochranka a taky vás vyhodí, protože to prostě jako nedělá. Jo? Že nakonec ten dokument je asi dobrý, já jsem rád, že ho jako někteří lidi viděli, ale tam přesně je taková ta manipulativnost. A tohle, kdyby dělal člověk, který tomu rozumí, nějaký editor, tak jim prostě tohle řekne a řekne, hele, tohle ne, anebo natočí to jinak, použij to jinak. Jo? Tohle to nejsou relevantní vůbec informace. Proto. Jo, že to, že mě někdo brání natáčet v továrně, není relevantní důvod myslet, že se tam děje něco nezákonného. Je to jenom kvůli tomu, že tam je obrovská cedule, kde je napsáno nenatáčet. A ten člověk je placený za to, aby dohlížel na dodržování pravidel. Jo? Takže to je to, co si člověk musí v dnešní době na médiích dát strašně velkou pozor. No, média jsou mocná. My jsme zrovna tady při dnešním rozhovoru mocné médium záznamového videa použili a doufám, že jsme řekli toho spoustu natolik, aby se vás to bavilo. Mě to teda bavilo, já jako moc děkuju. A můžu vyslat ještě vzkaz? Já vyšlám vzkaz. Znamená, že ve chvíli, kdy budete na nějaké médium koukat, tak se třeba podívejte, kdo to médium vlastní, co tím médiem sleduje, kam chce nějakým způsobem posunout své PR. My chceme v tuto chvíli vám poděkovat a posunout naše PR tam, že knihovna je k tomu, aby vám přinášela informace, abyste o nich přemýšleli a přemýšleli o nich takovým způsobem, abyste získali reálný pohled na svět. Ale je to těžké, je to velká práce. Děkuju moc Jirkovi. Já mu děkuju za pozvání. Naschledanou. Naschledanou.